Desítku dlouhodobě zatěžuje dopravní nápor spojený se sportovními a kulturními akcemi v Edenu. Ten je navíc velmi často spojený s bezohledností některých řidičů. Vedení Prahy 10 se proto rozhodlo s tímto dlouhodobě neudržitelným stavem bojovat. Momentálně se nacházíme v situaci, kdy ta situace s parkováním je velmi neutěšená a ty lidi jsou přes 10 let naučeni, že můžou vozidlo odložit, zaparkovat na chodníku, na zeleni, ve vjezdu v garážích a nic se jim vlastně nestane, krom té pokuty, která jejich výše je více méně symbolická v tuhle chvíli. Čili dali jsme hlavy dohromady s městskou policií ze Slaví, správou služeb, vyhradili jsme si odtahové vozy a tyhle ty hříšníky, který parkují opravdu nejhůř, to znamená, stanou se, jejich vozidlo se stane překážkou v provozu, budeme nemilosrdně odtahovat. Těmto pro řidiče nepříjemným krokům už předcházelo i několik dopravně preventivních akcí v gesci strážníků městské policie, ale takových kampaní provedených přímo v součinnosti s klubem SK Slavia Praha. My jsme před přesně rokem začali hledat cesty alternativní dopravy, aby lidé nemuseli jezdit autem do Edenu. To znamená, že jsme výrazně posílili vlakové spojení na nádraží Eden. Zavedli jsme i naše osobní kyvadlové autobusy vlastně z P+R konečných metra a bavíme se i s dopravním podnikem o dalším posílení těch spojů MHD, ale chápeme, že někdo dojede zdaleka, potřebuje využít k dopravě auto, ale v tu chvíli za klub souhlasíme s Prahou 10, že musí zaparkovat dle předpisů a nesmí parkovat bezohledně vůči tomu nejbližšímu okolí. To znamená, že nejenom, že to akce působí preventivně, ale věříme, že postupem času se naši fanoušci naučí daleko více využívat ty alternativní dopravy a my jim samozřejmě půjdeme s tím vstříc tím, že jim budeme dávat daleko víc možností. V kontrole správného parkování a trestání neukázněných fanoušků bude podle starosty radnice i s podporou Slavie pokračovat i v dalších utkáních. A to nejen v této sezóně, ale také v následujících ročnících. Pro televizi Praha Veronika Kuželková.